před chvílí jsem se podíval, že prej by mě, když jsem se připojil, tak by mě to mělo dát jednu věcičku, kterou bych tady měl mít prej v avataru. Mám to tady! Je to tady! Je to tohle! Herelines! To je to, když si to koupíme, tak to takhle budeme mít takhle prostě dříve. Hej, wow, cože? Určitě. Takhle prostě, to je za připojení. Já jsem Lunák a Vejstry a Míšu další a dneska si ukážeme tadyhle novinky k eventu, který už tadyhle máme, tadyhle Black Rock Tycoon event a tadyhle Halloweenský event, který je tadyhle za 25 Robuxů, který si tadyhle koupíme, který je tadyhle sponzorovaný a koukám, že na to jednom seru hraje dokonce i Rocu, který, což je výherce toho Ready Player One event, ale bylo by dobrý, že kdyby se s ním připojil. Ale on má, ale je plný server. To nevadí. Tadyhle máme už rovnou tyhle z ty bad guessy. Jo, tadyhle ten. Cože? To chci mít. Mám. Lok mám. I'm on camera. Cože? Že se tam připojí youtubera takhle. Jo, jasně, chápu. Takže jdeme rovnou na to. Dříve bych tady zkusil tadyhle. Testing Black Rock Tycoon, co to bude, protože tohle jsem přesně ukazoval, tohle je část 2. Ty části, já jsem si chvíli původně plánoval, že ještě něco tomu udělám, že nyní natočím, když brzy vítejte a k tomu potom natočím, kdy přesně ten event bude, akorát ten tady teďko takhle není, takže zatím ještě, takže to zatím ještě nevím, takže tady je to welcome. Tady máme launch, třeba to je jedno. Tak tady máme náš tajfu na díky, takže zeslabíme copyrightovou hudbu hnedka. A hnedka tadyhle běžíme, což jsem tadyhle ukazoval, jak jsme běželi k tamhle k tomu a tadyhle plavali. Tak tamhle mě zajímá, jestli to nějak aktualizovali nebo ne. Tady máme. O, počkat, když se. Zajímavé. Takže tadyhle už máme něco. Tam ten tam stojí, tak. A zatím ho to ani nevyhodilo. Nebo nevím, co by se přesně mělo stát. Že tam možná bude nějaká minihra. Takže teď on. Do you want to leave this game and join to Halloween's obby? Wow. Na chvíli pustím hudbu, doufám, že nebude copyrightová. You need priority to this game to play. Jasně. Takže tímhle s tím. Já to sice nemám koupený. Až bude ten halloweenský event dobře celý hotový, tak to tadyhle normálně půjde. Nebo když to budeme mít koupený. Takže já si tady hledám games. No ve hrách to nebude moc hraný, protože to je za Robuxy, ale. Když si tady hledám, kde pak to máme. Halloweenský event tady. Si koupíme za 25 Robuxů. Zbyde mi z toho jeden Robux. Ale mám to. Takže tady to je. A díky tomu bychom měli dostat tadyhle welcome bad guess. We hope you enjoy it. Což tadyhle, což tadyhle na tom obrázku asi. Tohle je možná B-Sim, která na tom pracuje. A jinak tady žádného creatora nevidím, jenom tohle to možná je B-Sim, protože ta má ráda zelenou a vím, že na té hře pracuje, takže jdeme se připojit. A wow, tohle mi stalo 25 Robuxů. Samozřejmě, až to bude hotový, tak to všechno bude zdarma, ale takhle můžeme nakouknout. Oh, už tady mám bad guess. Takže docela zajímavý. Skeleton light. Můžu vidět tamhle, že mám nějaký skeleton light. Robuxy. To by mě zajímalo, jestli tyhle ty věci třeba pak budu mít jenom já za to, že jsem se sem připojil dřív. To mě zajímá, protože... A tady máme už. Já zapnu hudbu. O, nějaký novinky. Můžu to tady skipnout, ale nebudu. Today's history. Takhle bliká samo, za to nemůžu.
it'll mimic mineral that the civilizations that made these artifacts and encountered them. Searching every person who dared to touch them. These stories are never heard from again. A truly chilling story indeed. Seemingly not chilling enough for Mr. Fergus Smith, who saw the events as an opportunity to create a theme park on the haunted land. Unfortunately for Mr. Smith, his theme park vision never came to fruition. Docela hustý, ale já do toho nebudu mluvit. Despite the park being long abandoned, many sources indicate that the park is still in full operation. Docela vymakali. The ghost of the cursed toll on that fateful day. Wow. O, tma. Teď už to přestalo. Já jsem do toho nechtěl mluvit, takže určitě podle toho, jak tady koukám, tak určitě ztroskotáme. Letadlo Mayday, Mayday, letecké katastrofy. Bye bye, živote. No, já to věděl. Takže jsme havarovali. Tak. O, Ninja Animator Pack, pomalé chození. To by mě zajímalo, jestli to je fakt to, co mám já, nebo jen tak. You will only be able to earn prize to join Petty Prey. Welcome to... Jo, takže to asi nemůžu mít. Tadyhle je jinak udělaný welcome, takhle. No, zajímavý. O, tadyhle mám Candy Cana. Wow. A ta hra vypadá přesně. Takhle ty skeletoni. O, všechno. Tadyhle dole jde vidět backpack trochu. O, hezký. Jo, že mám. Počkat, já mám tady tohle. No, sice to vypadá blbě, ale. Tady je gear, jasně. Já mám všechno snad equipy. Jo, tadyhle. Cože, já můžu být ten donut, co byl v tom, cože? Jo, já budu ten donut. Cože tady můžu? Boat skins. Animace. Co je tohle? Nějaký vlastnosti, ne? Jo, efekty! Efekty, myslím. Ne. Jo, je to efekty, akorát to nefunguje. Zatím tady mám furt. Ty. Jo, nejlíbí tady vypadá si tohle. A jinak já budu asi tímhle, papkinem. Jo, počkat, já jsem si to neequipnul. Jasně, to musím tady a equip. Pum. Asi bych si dal ještě tadyhle tyhle. Tak a tady to bych si equipnul. Kráso tady je. Wow. A tadyhle ho máme. Ahoj, dáš mi to? Něco se tam u toho píše. No to jsem já. Tak starý. Wow. Tadyhle je přesně on. Ahoj, řekneš mi něco? Ne. Ahoj, jak se máš? Asi dobře. Jo, tady můžeme sbírat ty candy, už tadyhle mám dvě candy. A tadyhle pak mám jeden start pack. Počkat, 60... To stojí 70 robuxů starter pack. A v tom něco bude. Enter the teleporter. Tohle to bylo, akorát v tomhle z tom úhlu, to bylo v tom Leax. Jako nebylo tam ty dveře. To bylo to všechno, co jsem natáčel. Jo, a tady, jo, to mám jenom nenačetlý, počkat, já dám. Game quality, to si dám tyko na max, aby se mi to co nejvíc načetlo. Ale ty krásu, to vypadá libově. Ta hra je hodně kvalitní, protože vísím. Ta většinou vytváří tyhle ty věci. To má spíš na modely a... Tady je další. Odtud jsem měl možná přijít z těch dveří. Co bude tady? But it's our age. Ty kráso. To možná je nějaký event. Tady se chodí jinak. Waiting for a quiet space. Kráso. Já si budu muset založit potom jiný účet, na kterým budu dělat tohle, protože ty badgesy asi budou takový zajímavý. Se schválně podívám, co mi to dalo za badges. Co to tadyhle znovu načtu.
tak. Spíše. Tady to už mám. Dalo mi to tenhle standby guess. A taky já myslím, že tahle hudba, co tadyhle hraje, tak tadyhle je no copyrightová. Nebo aspoň těm bezkama to není. Tady na, furt na něco čekám, nevím. Nemůžu tady dát reset charakter. To je škoda. Nemůžu se vykašlat na to čekání. Asi ne. Jsem se odpojil a znova připojil teda. Jo, já jsem tady, já jsem jako kostka tentokrát. Takže jsou různý animace. To se mi líbí to načítání. Že přímo jak tam jde. Takže koukám, že nemůžu prostě sbírat takhle. Tam, tadyhle je. Jo, to budou asi questy. Jo, a tadyhle je mapa. Takže docela zajímavý. A já si přemýšlím, že bych si možná koupil tykon Robuxy a vzal ten starter pak. A koukám, že tady to se vždycky asi mění. Že takhle jsem z kostka. To je asi takhle random. Co tady všechno můžu být? Jo, tadyhle. Počkat, equip a unequip, to bych potom byl normální. Akorát jsem tam bugli, počkat, a equip, unequip. Nevím, nechápu. Teď on... Měli vypadá tadyhle to. Já nevím, něco na tom, něco se v tomhle ještě seká. Tady je loď. Aha, spawn. Jo, počkat, Ečko, spawn. Pomluvili bychom s ní sem a my s ním nějak můžeme plout, ne, nahoře. Zajímavý, docela propracovaný. Jo. Ne, no tak sedíme. No nevím, každopádně to bych teďko nechal stranou. Tady je nějaký train. O tom někam teleportuje. Zase. Oh, but guess our red. Ship B. Cože? Ty. Tohle to bylo takhle v obrázku. Jak takhle? Nemůžu, jo, můžu si to oddálit. Tam nemůžu. Co kdybych k němu takhle šel. O, waiting next track. Jo. A tady se nemůžu oddálit a... Jo, jedu. Jak se mám rozjet? Jo, bož. Wow. Krásno. Ale to je ještě lepší než ty s tom Oculus Rift, nebo co to je. Tohle bych chtěl mít v Oculus Rift. Nebo co to je, prostě já nevím, co ale prostě jen třeba to, nějaký ty dráhy, jak jsou třeba. Ty krásu. Úplně. Wow. To je přesně to, jak si dává i ty věc, ty nějaký lidi to na brýle. A jedu. Škoda, že nemůžu prostě vidět víc takhle. Tam takhle zrovna jsem. Není tady ani myška, je to hezký, je to pěkný, líbí se mi to. Trochu se už to seká, ale za to určitě ta hra nemůže, to může, vlastně, že to je náročnější tekon trochu. Pan komp, je krásný, je hustý. Wow. Už to tady zpomaluje, takže asi budeme vystupovat. Wow. Wow, tady. Ty krásno, něco tamhle. Wow. Krásno, tady ho budeme zase zatáčet. Co pak je tamhle? To nevím. Ty krásno. Wow.
Tam je to, kde jsem byl. Tam jsem nastupoval, ne? A jo, tady asi budu muset vystoupit, ne? Ne? Tak tady. Jo, tam jsem nastupoval. Jo. A možná mi to mělo dát Badges a Warage, ale protože ten, to je takhle, tak mi to nedalo, protože jako event, tak bych ho měl takhle hotový dřív. Každopádně tohle by asi bylo pro toto video všechno. Jestli bys... jsem rybukila kostka. Nevím, jestli by se pak dalo takhle složit. Možná jo. Každopádně, pokud byste... No, já ještě udělám střih a koupím si ten... ten balíček prostě starter pack, takže za chvíli jsem spal. Koukám, že tadyhle zrovna píše Cinderlink, že je nový event, tadyhle mini event v jeho hře v Roblox High School, tak, ale to tak mě nezajímá, jestli teď koupím tadyhle starter pack produkt a wow, protože určitě koupeno. I když já přesně nevím ani co mi to dá, ale prostě takovou podporu těch creatorů, tak prostě si to koupím, takže co mě to dalo? Tady nic, tady. Jo, go to the store. Equip. Jo, toho mám equipy. A tady mi to dalo tyhle ty věci. Což je tadyhle něco. Tady. A potom tady. A potom ještě tohle. Tohle. A tohle. Nebo aspoň myslím, vypadá to tak. Samozřejmě je to tady trochu zalagovaný, protože je beta. Potom tadyhle mi to dalo, tady nic, ale přesto si jako tady to, trailis nic a tady nic. Nevím přesně, co mi to dalo, ale tykon tady mám like skeleton. Jo, to mi svítí. Jste sem kvůli tomu ne, je to stejný, svítí to. Potom mám tadyhle ty boty, díky kterým jsem tady rychlejší a víc skáču, ty už tadyhle byly dříve. Potom tadyhle nějaký pitíčko. A potom tady nějaká krabice. Tady je. Něco? To vyskočí. Click on the player change to them. To change them. Takže nějakýho hráče si musím najít, abych ho změnil. Třeba mi to dá nějaký badges. Samozřejmě to už tady bylo. Tadyhle třeba máme nějakýho youtubera. Pojď sem youtubera. Tady máš. Vem si to. Vem si to. Vem si to. Normálně si to vem. Tady máš nějak to s tebou mám udělat, nebo já nevím co. Tam máš robuxy. Naschle. Takže to už tady taky bylo. Tady. A tadyhle. Tadyhle to je shop, ne? Který ještě nějak moc nefunguje. Ale jo, tady souvenir shop. Souvenýry. Enter the shop. 50% off na všechno. Jo, kvůli tomu, že jsem tadyhle na tom. 500 candy za 50 robuxů. Docela zajímavý akcičky tady koukám. Ale tady to už mám. Jako je to hezký takhle. Tohle to je, jo to je efekt. Ale to potřebuji až 300, ty krásou. Určitě si na to budu vydělávat. Jo, počkat, to byly jako všechny věci. Potom tady jsou speciální. Tohle by se ke mně možná hodilo, protože to je jako prostě hvězdička a prostě taková halloweenský. Jo, tady to všechno mám, kromě tohoto. Ale jinak tady ho všechno mám. Jo, něco bylo taky v tom starter packu. Ou co, že tadyhle, jo, to je, že já budu ten panáček. Tohle to jsem teďkon dostal v tom starter packu, potom tohle. A myslím, že i tohle, ale ou zajímavý, že bych byl pokon. Potom tadyhle 50% off a jo, že to už mám, to bylo asi ze začátku, že jsem se prostě koupil tu hru. A potom tady je ještě něco. Jo, tadyhle takhle efekt. Některé efekty asi nefungují. Co je tohle? Jo, to je tail, že to prostě já budu takhle chodit a za mnou se to bude to. Samozřejmě to není všechno hotový. Potom tady mám něco. Jo! Get a picture. You'll save mention once. If you plan to say.
A já už na to nemám, teďkon potřebuji na to 19 robux, ale bylo by to zajímavý. Takže tady to je, prostě takhle jsme si to ukázali, vypadá to tady docela dobře. O, jak to tadyhle mám, hej, to vypadá dobře. Je to jako dobrá hra. Tak si tadyhle na sebe vezmu tohle. Schválně něco, jo. Co je tady? Pustíte mě dovnitř? Knok, knok. Nepustí. A. Hele, secret. Jo, hluboká voda, protože asi bísím. Tam jsou otazníky. Co pak bude někde tamhle? Tady pod tím nic není. Dobře. Tady nikde nic. Spíš je. Co tamhle? O! Clover King. To bude něco tamhle. Když ho tam tak odešel. Co tam bude? Víš, tohle co je vše moc takový to. Ne, pokud se tam chcete podívat, tak se tam podívejte vy. Já už toto video ukončím. Palcujte, odebírejte, pokud byste chtěli vidět tento celý event. A jestli chcete vědět sami, co tam je, tak si tu hru kupte a zahrajte. Loučím se s váma, palcujte, odebírejte a bye bye bye. Tak, před chvíli jsem se podíval. Že prej by mě, když jsem se připojil, tak by mě to mělo dát jednu věcičku. Kterou bych tady měl mít prej v avataru. Mám to tady! Je to tady! Je to tohle! Here Lines! To je to, když si to koupíme, tak to takhle budeme mít takhle prostě dříve. Hej, wow, cože? Určitě. Takhle prostě, to je za připojení. Prostě mi to tady hledalo, takže se to určitě vyplatí. Ok, tohle bude pro toto video všechno. Fakt všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.